Dámy a pánové, tady velitel Tom a vítejte všichni zpátky u další epizody druhého XCOMu. Mezi epizodama jsem provedl dvě věci. Jednak jsem šílený a tak jsem hru nastavil na největší detaily, takže možná tahle epizoda bude spíš jako zase 30 fps, ale jenom mě zajímalo, jak to bude vypadat. Jo, mám novou grafiku, tak mě zajímalo, jak to poběží na to maximum. Asi dělám chybu, ale uvidíme. A jednak jsem taky provedl změny určitých našich vojáků a hned je vidět, že jako to nasvícení a tak je hezčí, ale provedl jsem změny určitých vojáků a hlavně díky tomu, že já mám nainstalovaný ten mod na ty zbroje, tak se často děje to, že se resetují právě kamufláže, takže třeba Petris teďka v poslední době měla tu pušku normálně černou a to samozřejmě není ono, takže jsem opravil takovýhle chybky, ale třeba jak můžete vidět, tak Optim dostal nějaký ty nový nárameníky. Rex dostala šátek, potom Spooky už neprovádí tady výpravy do safari, ale už má zpátky svůj starý dobrý taky šátek. Potom Mesiáš je stejný, Luka dostala úplný overhaul, dostala úplně nový ohos, mě napadlo, že když už má tu větší hodnost, že si taky zaslouží nějakou změnu. V boji bohužel přišla o oko, ale co se dá dělat, taky složený z těch nových kousků z toho, z těch potomků anarchie, takže jako je to zajímavý DLCčko. No říkám, jako 90% z toho nikdy nevyužiju, ale těch 10% je fakticky hezký. Potom nový šerif ve městě Dexim, myslím si, že vypadá drsňácky, tenhle klobouk je z modu, který najdete taky v popisu videa. Má taky dřevěnou pušku, nebo má hnědou pušku, aby vypadala jako dřevěná, takže to je podle mě dost stylový. Earl nic, Qwerty nic a Ender dostal taky nějaký nový nárameníky. Myslím si, že to vypadá hezky, no, hlavně ty nárameníky. Maximus na požadavek dostal limitkovou pušku, vypadá hezky. Dal jsem mu k tomu ještě zelený brnění, takový klasický, taková klasická vojenská kamufláž, aby mu to hezky ladilo. A Pixel na sobě už nemá tolik chromovaných částí, protože víceméně on to brnění měl předtím celý takovýhle stříbrný a teďka už nemá stříbrný ruce a nohy, ale jenom to torso. Myslím si, že to vypadá líp, ale neztratil pořád jeho telepatické dovednosti mezi bytostí a granátometem. A Ghost Dog stejně jako Petris dostal zpátky kamufláž jeho zbraně, takže to by bylo. No, jelikož jsme úplně na dně, jako úplně na dně, tak myslím, že budeme skenovat a uvidíme, co si pro nás XCOM dneska přichystá. Jak jsme na tom? My bychom potřebovali zkontaktovat tady tu věc tady nahoře, jo, New Arctic. Protože to nám potom umožní tenhle kontinent zkontaktovat a to nám umožní zautočit na další Black Siteu, kterou když jako skolíme, tak nám to odstraní tři políčka z Avatar projektu. Což zní hodně hezky. Takže jelikož tady nevidím nic důležitýho, jsou tady slitiny, ale jako zatím jich máme dost, takže myslím si, že slitiny nejsou priorita, tak budeme skenovat, protože bychom se chtěli dostat alespoň, ježiš, já jsem teďka daleko od mikrofonu, omluvte mě, se tady rozpadá stůl, ale chtěl bych se právě dostat alespoň na těch 40 bodů toho Intelu, aby jsme mohli skontaktovat tu Arctidu. Hop, jdeme skenovat. A samozřejmě se nejspíš vyskytne nějaká mise. Supply rate. OK, bohužel z toho nebude Intel, ale budou z toho aspoň nějaký zásoby. 11 nepřátel, to bude vtipný, člověče. Viděl jsem tam Codex, viděl jsem tam, myslím, Andromeduna, takže takže to bude kupa srandy tohlensto. Ježišu, my nemáme ani plnou sestavu. To je veselý, my nemáme ani 6 lidí. OK, kdo se uzdraví kdy? Já si nemyslím, že si můžeme dovolit čekat 2 dny na Luku. Hele? Proč to ukazuje, že je Pixel zraněný a není u něj číslo? OK, to je matoucí. Co kdyby jsme... Neznamená to jo, hele. Už se zotavili. Jenom jsem vyšel z té obrazovky a už se zotavili. Mě právě napadlo, jestli to neznamená, že to třeba jako právě značí, že budou zraněný míň nějak jeden den. A jsem rád, že jsem se nemýlil, protože jít na takovouhle misi jenom s 5 lidma, to by nedopadlo dobře. To by nedopadlo dobře. Tak, chceme utilitky a teďka Pixel, Ghost Dog, Rex, Maximus, Earl, Ender. Tak, to bude naše dnešní sestava. Znamená to, že ještě musíme jít za, myslím, Spookym a ukrást mu jeho exosuit, aby jsme ho mohli půjčit nejspíš Enderovi. Co ji znamená? Spooky, pojď sem. Aha, tak počkat, tak exosuit se válí někde jinde. Kde je další granátník?
QWERTY? Jo, QWERTY. Hele, my si to na chvilku půjčíme, jo? A dáme ti zpátky tvoje brnění. Člověče, zase ti to resetovalo vlasy, tahle hra je někdy strašná, člověče. Takže počkat, customize, chceme ti dát vlasy a já chci... loose ponytail. Sick. Paráda. Máš zpátky svůj tyho stylový účes. A my se můžeme vrhnout na naši misi, nebo aspoň na vybavování našich vojáků. Můžeme čekat Arkona, těžkýho Lancera, těžkýho Meka, elitního štítaře, elitního vojáka, Andromedona, Mutona a pokročilýho oficíra. To bude hezký tohle stav. Fajn, Andre, kde pak tě máme? Grandr můj, tady. Dostaneš loadout a dostaneš hezký novej suit. Zároveň koukám, že nemáš nějaký upgrady, takže gratuluju, dostaneš 19 kvůli, což znamená, že nemáš takovou šanci spanikařit. Hej, rozšířený zásobák, paráda. A taky máš menší šanci, že tě ovládnou psychický útoky sektoidů. Ale jelikož na téhle misi žádný sektoid nebude, tak myslím si, že nás to nemusí moc trápit. Následovně, Pixel. Zápalná munice. A taky lepší granát, acidovej, kyselinovej. Ghost Dog, Tracer munice, což znamená vlastně 10 nebo 15% na zásah, 15. A k tomu ještě kouřák? Já myslím, že kouřák. Rex, ty seš Ranger, čili talonová munice na krásný flankování a jeden flashbang, prosím. Hop. Maximusy, co to by, kamaráde, protože sniperskou výbavu ti vyžral Ghost Dog? Tak já myslím, že potáhneš granát a lékárničku. Možná skener? To by možná nebylo nejhorší, co? A potom to vypadá, že zbývá Aero. A ten jednak dostane plynový granát. A jednak dostane... vestu? Proč ne? Když jako skalček je hezký, jo? Ale přece jenom, jako měl bys tím 40 hackování. Ale to si myslím, že není dostatek. Takže dostane vestičku. A to je všechno, jak tak na to koukám. Všichni mají nejlepší zbraně. Ano, bohužel máme jenom jednu plazmovou pušku, protože všichni ostatní používají buď to pušky nebo kulomety, ale co se ho dá dělat. Nebo takhle, odstřelovací pušky. Ještě jednou zkontrolovat a vypadá to všechno dobře, takže dámy a pánové, jdeme na to. Jdeme na ten adventní transportér. A mám pocit, že Maximovi se vyresetovalo brnění. Že jsem viděl, že má zase to základní predátorský. Mě ta hra normálně zlobí. Země ta hra normálně utahuje, čověče. Jo, má to predátorový. Co se ho dá dělat? Princ zkázy. Pokud si dobře pamatuju, tak tady ty mise nejsou na čas, takže to by nám mělo hodně pomoct a hodně by nám to tady tu akcičku mělo ulehčit. Jelikož si vždycky můžeme... ve sněhu! Aspoň to tak vypadá. Jelikož si vždycky můžeme v klidu nabít, jo, v klidu začít hlídkovat a tak. Jo, tady tu přistávací animačku jsem snad ještě neviděl ani, člověče. A znamená to teda. Tady je roh mapy někde, ne? Jo. Já právě zjišťuju, v jakém rohu jsme my. Jasně, takže tady je zeď na téhle straně a tady je zeď na téhle straně. To znamená, že mapa se rozvíjí tímhle směrem. Takže čekám, že ten konvoj bude někde v téhle oblasti, protože tady to vypadá, že jsou nějaký ty jejich stanoviště a že tady pořád, možná tady, a že tady pořádně začíná ta jejich základna. Tady je auto nahoře, člověče, jak se sem dostalo? Ale dokud máme tu příležitost, tak si myslím, že bude rozumný využít výškový bonusy. No, pokud nikdo nikoho nespatří, tak bychom možná mohli vrhnout dopředu jeden skener. Který má kdo? Který má Maximus? Jenže ho nemůže dokrytí, to je ta škoda. OK, hele, nevadí. Aspoň když narazíme na kontakt, tak na téhle pozici bude v plném krytí a nebude se muset přesouvat. A bude moct spálit jeho puškou. Zatím pořád bez kontaktu. Kde je konec mapy tady? Jo. No, takže tady mezi touhle částí a mezi tou bariérou tady je ještě docela dost prostoru, takže by ten konvoj klidně mohl být tady. A nebo by mohl být pak někde tady. To musíme hold vyzjistit. Bylo by samozřejmě lepší, kdyby byl hnedka tímhle směrem, protože tady bychom mohli využít ty naše vejškový bonusy. Což je naprostá paráda. Ono se to nezdá, ono těch 15% nebo kolik to přidává k obraně a kolik to přidává k šanci na zásah je docela jako drastický. Drastický rozdíl potom.
A opět, hele, mise není na čas, nemusíme nic riskovat. Můžeme to brát takovým tím stylem z toho prvního XCOMu, kde člověk udělá pár kroků, Overwatch. Pár kroků, Overwatch. To je právě to, čemu se... Slyšíme ka? To je právě to, čím se snažili předejít těma časovýma limitama, ale pořád jsou mise, kde se dá tady ta taktika docela v pohodě takhle provádět. Fajn, nic nevidíme, takže myslím, že teďka je skvělá chvíle na jeden skener. Přibližně někam sem. Hop. Doufám, že to bude jenom jeden tah. Nic jo. To je ale popravdě taky důležitý info, protože sice neví... Jo, bere to jeden tah. Protože sice nevíme, kde nepřátelé jsou, ale víme, kde nejsou. Víme, kde se jich nemusíme bát. Předpokládám, že tenhle vrak už nebude vybuchovat. Takže když za něj dáme Optima, tak se snad... Ne Optima, kde jsem vzal Optima? Když za něj dáme Endra, tak myslím, že se nebude nic dít. Ono jak má Ender blondětý vlasy, tak mě taky připomněl právě Optima. No, zbytek naskládáme nějak za to velký krytí. Jo, hele, když je to krytí dostupný, proč ho nevyužít? Proč ho nevyužít, čověče? No a Rex jako jediná má volný tah, takže bude hlídkovat. Protože nikdy nevíme, co se stane. A? Ale vypadá to, že jsem ten skener házel dobře, hele. Vypadá to, že tam někde poblíž budou. Šmejdi. Jo, tady už je ta jejich základna. Takže jdeme správně. Tady je ten letoun, co jsme viděli na nahrávací obrazovce, takže rozhodně jdeme správně. Dámy a pánové, jsme na správné stopě. Tomáš Holmes a záhada adventních zásob. Čověče, Sherlock Holmes, to jsou tak dobrý knížky. Já jsem četl toho psa Baskervilského a četl jsem ho v angličtině. A docela mě překvapilo, že jsem to ještě docela dával. Ale jako na to, co dělám normálně v angličtině, tak tam rozhodně byly slova, kterým jsem nerozuměl, který jsem neznal, se kterýma jsem se nesetkal. Takže jako dával jsem to, ale měl jsem určitý problémy, no. Bylo tam pár překážek. Tak, žádný kontakt? Žádný kontakt, což znamená, že můžeme jít klidně kupředu. Jenom musíme zůstat ve stejné línii, v jaký je Ender. Pohodička. Už jsem se trošku bál, že to zakřiknu a že přece jenom něco objevíme. Já myslím, že s Maximem nebudeme nic riskovat. Já myslím, že bychom mohli vrhnout další skener až někam dozadu na tu základnu, co vy na to? Půjde to vůbec, když ani nevidíme, kam to hází? Nepůjde, co? Hej, půjde! A skener byl dobrý nápad. Vypadá to na vy... Ježiši. Já jsem jenom viděl, jak tam asi vylezlo těch 10 nápisů scanned. Vypadá to, že máme jednoho klasického meka. Vypadá to, že máme věžku, že máme toho pokročilého trupra. Dalšího meka, ten vypadá na toho pokročilého. A dole je kdo? Dole je... Štítař. A dole je buď to oficír, nebo další trupr. Fajn, tak tady bude velký problém nespustit víc skupinek najednou. To znamená, že naše snipery rozhodně, ale chceme mít tady. Protože odsaď budou hezky daleko a budou mít hezký šance, si myslím. Erle, ty můžeš udělat pár kroků dopředu. Myslím, že tomuhle ničím neuškodíš. Aspoň to budeš mít blíž k nějakému krytí. Živé. Ano, živé, ještě jsme živé, Rex. Ale jestli to zvořeme, tak živé už nebudeme. Tak, tady... A že by? Hele, kdyby šli za náma, tak bych se ani nestěžoval, protože by šli od svých kolegů a znamená to, že bychom nespustili dvě skupinky najednou. Což, jelikož tam mají pokročilýho meka, by bylo docela jako blbý. OK, Maxime. Buď to sem, nebo sem. Já myslím, že tady to bude lepší. I když, nebude. OK. Tak jedný tý skupince musíme vypadnout z dohledu, protože nechceme spustit dvě najednou. To znamená, Maxime, já myslím, že ty nebudeš tady, já myslím, že budeš spíš někde tady, kamaráde. Protože nechceme spustit, já nevím, meka do toho ještě nějakého Arkona, nebo co to bylo. Víme, že tady jsou tři. Víme, že tady jsou dva. Jenom na ně potřebujeme dostat solidní výhled. A taky na dobrou pozici musíme dostat Ghost Doga. Ten je zatím tady tak jako zašantročenej, takže já myslím, že ačkoliv tady je poloviční, tak ho hodíme sem, protože ho nechceme až tady. Tady uvidí Arkona. Já se omlouvám. Tak tady pojď do toho hezkého koutečku.
Uvidíš je? Neuvidíš. Jo, my je potřebujeme vidět, ale zároveň potřebujeme vidět jenom je a nikoho dalšího. Nikoho dalšího. Nečekám, že spustíme skupinku tady, jo, takže... Tady by mohla být bezpečná pozice pro Erla, ale problém je, že už tam nebude ten výškový bonus pro Erla. Ale zároveň někdo musí jít dopředu, aby tu skupinku objevil potom. To je komplikovaný, to začíná být komplikovaný. Víš co, Erle, pojď sem. A když tak to uděláme až další tah, jo? Protože kdyby si takhle šel tudy, ty si chtěl seskočit totiž tady, tak bych se bál, že už bys byl moc blízko a že bys je spustil teďka, když už nám nezbývají žádný tahy. Víceméně. Ten Mac má sice granátomet, takže asi bychom neměli být takhle blízko u sebe, ale dokud není objevený, tak to nevadí. Potom jak tu skupinku spustíme, ježiš, teď se rozpadají stromy. Potom jak tu skupinku spustíme, tak se můžeme rozutít. A je to paráda. Je to paráda. Lehnout si na záda, protože to znamená, že my si ani nemusíme jít pro ně. Máme někoho s holotargetingem? Máme. To znamená, že by nebylo vůbec špatný, kdyby Earl zahajoval. Tady ale uvidí tu skupinku vzadu, což rozhodně nechceme. Takže Earl, šup dolů. Hlavně prosím tě ne přes tu červenou zónu, kamaráde. A budeš palit jako první. Mohli bychom použít granát, ale jelikož jsou jenom dva, tak to nevidím jako důležitost. 77. Pokud trefíš, tak mu sebereš prnění. A slyším ten krásný zásah. A taky dáš holo. To znamená, že tým má teďka lepší šance na zásah. Což když koukám na to, jak málo zdraví mu zbylo, tak to nebude ani potřeba. Zároveň je dobře, že se hnedka zbavíme oficíra. Což znamená, že už potom tady vzadu bude jenom ten trooper. Pokud samozřejmě tady nejsou dva oficíři. Ale alespoň jednou bychom se zbavili. Tak, problém bude spíš ten oficír, protože ten ten používá krytí. Bylo by skvělý, kdyby Maximus viděl oba, protože by výstřelem zadarmo skrz Lightning Hands mohl dorazit Meka a zbyl by jenom ten trooper, na kterýho by mohl, nebo ten oficír, na kterýho by mohl pálit puškou. I když jako na oficíra nemáme taky vůbec špatný šance. Tady to je spíš o tom, kdo dorazí toho Meka. Protože na ní nikdo další nevidí. Takže někdo bude muset dolů. Rex odsaď uvidí na Meka. Myslím. Odsaď určitě uvidí na Meka. Jo, hele, tady jsou naše zásobičky. Pojď, Rex. Attention, Jarif. Ano, Jarif. Tak bych se chtěl taky jmenovat. Furt nevidí člověče. OK, to je trošku nečekaný. To je trošku nečekaný a rozhodně to je hodně nepříjemný. Protože když Pixel půjde sem, tak spustí další skupinu. Takže se obávám, že možná přece jenom budeme muset granátovat. Jo, hele, důležitý je, že máme tu pojistku v podobě Pixela, který prostě, když tak toho Meka může zgranátit. 96 nebo 72 dedájem. Problém je, že to tak jako tak nezabije, takže v tomhle případě to za to nestojí. Hop, hezký. Ani jsi nenatáhnul tu pušku, člověče. Jsi jenom vlez do krytí, neboj se. Hele, výstřel zadarmo, je to stovečka. Hezký. Kéž bychom se ale mohli zbavit téhle blbosti, tohohle sloupu. To by byla paráda. Protože teďka nevím, co budeme dělat s tím Mekem. Jako takhle, my můžeme dát run and gun sem a odsaď by ho Rex nejspíš už viděla, jo? Ale to je nebezpečně blízko té základně. A když já nevím, co dělat tady v té situaci, že jo? Kdy ho nevidíme. To je ono. Hlavní je... Hezký. Hlavní je, že je po něm. Ano, potvora, já souhlasím, Rex. A budeme čekat, protože čekám, že další skupinka si brzo půjde pro nás. Nebo my si půjdeme pro ní. Paráda. Což znamená, hele, kde máme ten druhý skener? My už jsme ho použili, že jo? Jo, škoda, nevadí.
Tak jo, Pixele, přesuneme tě blíž a uvidíme, jestli už spustíš tu skupinku. Ještě ne, to znamená, že se můžeme připravit a můžeme přesunout některý z našich o něco blíž. Kde by byla dobrá pozice pro Ghost Doga? Popravdě někde tady. Jo, já myslím, že tam by to mohlo být bezpečný. Jop. A bude mít krásný výhled za předpokladu, že jsou pořád ještě v tomhle koutu. Erle, já se bojím, že když tě dám sem, tak už je uvidíš, kamaráde. To bych byl fakticky jako nerád. Tady to je celý jako takový docela jako nepříjemný pozicování. Protože tady se nemůžeme pořádně připravit, aniž bychom je nespustili. Rozhodně proti ním budeme chtít vyvýšenou pozici, takže já myslím, že Erl může zpátky nahoru. A že zpátky nahoru může i Rex. No a kdo nemá nabito, si nabije, kdo má nabito, bude hlídkovat. Ender může o pár kroků blíž. Aby potom měl lepší přístupnost a jinak čekáme. Jak si tam ten mech pochoduje. Tak a teď tu skupinku spustit chceme. Už jsem se lek, že tam nejsou. Jo, vypadá to na dva rangery a na jednoho Arkona. To by neměl být zas takový problém. Navíc to vypadá, že možná máme dobrou pozici na granáty. Škoda, hele, vypadá to, že netrefíme všechny. Což je docela bullshit, protože zjevně ta oranžová zóna na tom adventiákovi dole, že jo? To je nesmysl, že ho to netrefí, když vidím, jak to je v něm, člověče. Kdyby jsme mohli dostat všechny tři, tak to zvážím. Ale nevím, jestli to stojí takhle. Stovka na Arkona, 77 s Dedájem. Takže výjimečně si myslím, že nezačne Heavy, ale že začne Ghost Dog. Bože, prosím, tref se. Děkuju. Poprvé, co jsme se snad trefili s tím Dedájem. 10 je krásný, znamená to, že Arkon má polovinu. Jo, protože rangeři jsou samozřejmě nepříjemní, ale my máme dva heavye, což znamená, že je můžeme potlačit, což znamená, že když za náma poběžej, tak je můžeme rozdrtit. Důležitější je se zbavit toho zatraceného Arkona. Ale jak to provedeme? A dokonce na něj vidí jeden z našich sniperů. OK, já myslím, že plán se mění. Já myslím, že Ender půjde sem a že zaútočí na Arkona. Toho nejspíš nedorazí, ale pomohl by mu v tom Pixel. Udělali bychom to, že Maximus by hodil killzone, což by znamenalo, že kdyby se ti adventiáci pohnuli a on by je spatřil, tak by oba mohl ohlídkovat. Což by nám vůbec jako neuškodilo. Jo, to si myslím, že by bylo i o něco lepší než to potlačení. Takže Endre, pojď sem a ukaž mi šance. Konfirmáda. Kolik to bude? 63. To není úžasný. Ale když vystřelí Pixel, znamená to, že mu dá holo. Ono mu zbyde jedno políčko zdraví, to je docela bolestivý. Takže ze 63 se díky holu stane... se díky holu stane 78. No tak, Endre. OK. Minuli jsme jednu, ale trefili jsme druhou, to je to důležitý. Tak mu nezbylo jedno, zbyly mu dvě. To znamená počkat. Kdo teda bude dorážet? Bylo by lepší, kdyby dorážela Rex, protože u Erla? Jo, u Erla bychom pořád měli to potlačení na jedno z těch rangerů. Otázka je, jestli Rex odsaď uvidí toho Arkona. Protože my jsme právě použili ten run and gun na toho meka. Jo, uvidí. 88. Proč vždycky ty kritikály dorážej? Proč nikdy kritikálama nezačínáme? No a ještě se můžeš pohnout, ale myslím si, že tvoje pozice je dobrá. To znamená, teda provedeme tenhle manévr, protože kudy oni polezou nahoru? Tudy, že jo, po téhle liáně. To znamená, že chceme mít pokrytou tu liánu, hezky takhle. A Erle, ty můžeš jít sem a jednou z těch bastardů potlačit.
A kdybys nahoru nemohl potlačovat, kdybys náhodou neviděl, jakože vidíš, tak bys alespoň mohl hlídkovat, takže tak jako tak, to je dobrá pozice pro tebe. Samozřejmě je šance, že po nás budou střílet, že nebudou mečovat, ale to se tak často neděje. To je přesně ono. Errol me, ale to nevadí, máme killzonu. Hej, oni půjdou po jiný liáně, jo? To jsem popravdě ani nečekal. Kritikál, to je bezvědomí. To je nepříjemný. Jsem nečekal, že tam je další liána. Jsem si měl pořádně prozkoumat terén. Tenhle chlapík ale už dělá chybu. Otázka je, jestli na ní doplatí. No tak. Maxime, nenapínej nás. Jsem napnutý jako kšandy. OK, Rex, tím se to všechno stává OK. Nebo kdo to je? Já už ani nevidím člověče. Je to Rex, že jo? Já už jsem slepý normálně, takhle pozdě v noci. Znamená to teda. Jako probudíme? Jako sakra probudíme? To znamená to, že kdo dorazí tohohle šmejda? Protože tady máme dva, nemáme brokovnici. Takže to je docela problém. Ale jako máme dostatek tahů, neměl by to být problém. Ghost Dog dorazí, nebo takhle, začne pálit na toho vzadu, jelikož tenhle má krytí. Takže místo 91 by to bylo jenom 45, což je hovadina, že jo? Takže bum! Nebo ho aspoň načni. Krásný! Takhle se mě to líbí. Takhle se mě líbí, když těma kritikálama začínáme, člověče, ne? Když s nimi dokončujeme práci. Pomstí Erla! Vždycky kulomečíci. Vždycky kulometčíci. Jaký tahy máme? Tři ještě. OK, to by mělo být v sajku. 84. Hele, chainshot, ale tyjo. Nebudeme nic riskovat, jo. Přijdeme si úplně nejblíž, co to jenom jde. 79 nebo 90, hele. Sledujte, jak mine. Prosím, pixele. Děkuju. Navíc ani ten chainshot nebyl potřeba, to rád slyším. Viděl jsem to, pixele, dobrá práce. OK, a zbývá teda... Jo, zbývá pokročilej mech. A vypadá to, že navážeme kontakt. Což teďka už mě tak nevadí. Když jsme se postarali o tu jednu skupinku toho meka a toho ofisíra tady a o toho Arko... Hej, pěkný! A o toho Arkona tam nalevo, tak to je v cajku. Lidi, jak mu přibylo to zdraví, viděli jste to? A, už jsem se lekl. Hele, jelikož ten pokročilej mech je prakticky mrtvej, tak tohle nevidím jako problém. Tohle vůbec nevidím jako problém. To pálil Maxim, že jo? Že odvedl docela hodně solidní práci, musím říct. Hele, je to 95. Je to 95. A pistolí nemůže. Může jenom puškou. Tak jo, hele. Je to 95 a zároveň se zbavíme největší hrozby. Jedno blbý políčko. Ale naštěstí zaučinkoval hair trigger. To zní tak jako nějaký německý generál, ale... Otázka je, jestli chceme použít odstřelovačku k tomu, aby jsme ho dorazili o to jedno poslední políčko. Jestli by nebylo lepší tam švihnout nějaký ten granát. Uvidíme, co zmůže Ender, podle toho se rozhodneme. Protože Ender má raketomet. Když to nemá zas takový dosah. Já myslím, že tohle je pro nás výhodnější. Protože sice ten granát nemá takový účinek jako ten raketomet, ale zasáhne všechny. Granáda! Bum! Krása! No a Maximus teďka... zničili jsme loot, to je škoda. A Maximus teďka může použít pušku k lepšímu účelu. No, hele, kde máme druhýho heavyho? Kde máme pixela? Protože to by znamenalo, že on by mu mohl zničit krytí a Maximus by potom tou odstřelovačkou měl naprosto krásnou šanci. Já vůl jsem se ale nekouknul, jestli ty kyselinový granáty můžou ničit taky krytí, člověče. Jo, moje chyba. Já jsem měl použít ten klasický frak. Protože když jsem začal střílet, tak jsem si uvědomil, že ty plynový ho vlastně neníčej.
A nenapadlo mě, jestli to náhodou stejně nebude u těch kyselinových. 57. Problém je, že Earl je bezvědomý, což znamená, že nemůže dát holo. A holo by se nám tady hodně hodilo. Protože by to místo 77 bylo nějakých 92. Myslím, pokud počítám dobře. To je taková ta rychlá matematika. Problém je, že bychom mohli smouknout tuhle grupu, ale už by mezi nima nebyl Maximus. Jo, a smouky fungují tak, že buď to všichni nebo nikdo. 57 je ale tak strašně málo. OK, já myslím, že dáš výstřel zadarmo na štítaře. Hop. Bum. A škoda. Hej, ty jsi mohl zničil to krytí. Ty jsi mu tím výstřelem zničil to krytí. To vůbec nevadí, že jsi ho nedostal, protože to ti dává mnohem větší šanci tou puškou. Takže tohle víceméně pro nás je dobře. Jako je to lepší, než kdyby ho zranil, ale nezabil. Jo? Dostal zo, neboj! A smrt zvýšen, to znamená, že má další výstřel. Ale je to bohužel jenom pistolí. I tak to ale není špatný. Rex. 69. Není to nejhorší, není to nejlepší, hele. Jseš v plném krytí, takže bych nerád tvoji pozici měnil. Ale jo, můžeš flashbangovat, kdyby na to došlo. Což znamená, že Ghost Dog. To nám je k ničemu. On by mohl smouknout Pixela. Jo, protože Pixel jako jediný z těch vepředu je v nízkém krytí, ale zároveň taky Pixel je jediný s Maximusem, na který... Jo, ne, není to tak. Takže Pixel je jediný, na který ho ten adventák nevidí, takže to nám je úplně k ničemu. Takže já to vidím na ten výstřel pistolí. Paráda. Moc hezký. A asi to vidím na ten flashbang, popravdě. Nechceme nic riskovat. Máme vyvýšenou pozici, takže si myslím, že s tou kombinací toho flashbangu to bude fakticky fajn pro nás. Že šance, že si vůbec škrtne, je hodně malá. Jsem ani neviděl ten výbuch, ale je dezorientovaný, to znamená, že flashbang účinkoval. Neutíkej hlavně ty bestie. A slyším aspoň ještě jednoho meka napravo. Dobrý vědět. Ty oni nic nedělali, jo? Zbabělec. Já myslím, že pistolkou kolik? 80? Proč ne? Aspoň ušetříme munici do pušky. I když s ní stejně nemůžeš pálit. A myslím, že jsem slyšel meka někde tady. Případně někde tady, v té základně přímo. Takže naše snipery myslím necháme kde jsou, jenom si přebijeme. Přebijeme si všechny, protože myslím si, že nikdo tady nemá plný zásobník. A počkáme. A snipery necháme tady a zbytek jednotky půjde kupředu. Protože potřebujeme najít toho posledního meka, aby jsme ho mohli anihilovat. Jo, to není ani... Jo, počkat, je to mech. Je to mech, protože věšky nedělají takovýhle zvuky. To nevadí, hele, aspoň se nejdřív zbavíme věšky. Rex bude ideálně pálit jako poslední, protože kdyby jsme ji náhodou, nějakou blbou náhodou nezabili, tak Rex si nejspíš podřebne. Jelikož je v polovičáku a jelikož ta věžka, nad ní má věžkový bonus. To víte no, jsou 3 hodiny ráno, to je tyho plus 25% šance na přeřeky. Ale vidím tady krásný zásah puškou. Je to 79, ale je to skrz squad side, takže... Paráda. A kdo bude dorážet? Problém je, že ostatní už ten squad side nemají, což znamená, že si budou muset přistoupit o něco blíž. Viď, Endre? Jsi v plném krytí, takže je bezpečnější, když budeš pálit ty, než kdyby pálila Rex. A máme po problému, dámy a pánové. Tomík je kokta. Pixle, pojď, proč ne? Rex na hlídku, Pixel na hlídku. Jaký vydří nos? Co to meleš, Rex? Teď to zní, jako kdyby byl někde tady. Takže, hele, krásný plný krytíčko. Krytíčko, pitíčko.
Pane Meku, neschovávejte se! Ježíš, jak byl takový ten seriál s těma medvědama? Pane, pojďte si hrát? Bylo to pane něco, pojďte si hrát, nebo jenom pane, pojďte si hrát? Já si teďka už nevzpomínám, takový ne seriál, taková ta pohádka, taková ta... s těma plišákama. Javoj! Javol? Andre, já jsem nevěděl, že jsi Němec. A vy jste teda snajpři, vy zůstanete kde jste. Paráda. Hele, co budeme, cože budeme dělat s tím Erlem vlastně? Neměl by ho někdo třeba vzít na ramena, nebo tak? Jenomže mě to přijde takový krutý, jo, se na ní úplně vykašlat. On je někde zatím. On je zatím, což znamená, že si nejsem jistý, jestli budeme mít squad side. Protože tohle bude blokovat samozřejmě, že jo? Furt nic? Tohle už začíná být ale divný, lidi. Tyjo, tohle se mi ale líbí, tyjo. Takovýho plnýho krytí. Jo, to je ten letoun, kterým přilítají posily, že jo? Jsem se ani neuvědomil, jak jsem ho neviděl celý, jak byl v té mlze. Teď se movingujeme, pixle, sakra, kruci náchlapé, nebuď nedočkavej, prosím tě. Zastřílí si. Všechno má svůj čas a chvíli. A vypadá to, že nás, jo, obchází nás zleva. Hovado jedno. Je zaseklej na místě. Dělá tam nějaký ten moonwalking od toho Michaela Jacksona. Existenční moonwalking. A? Jo, to je Milton. Mám pocit, že tam ale není sám, protože takhle hlasitý metalický kroky Milton teda nedělá. Ho. OK. No, aspoň už víme, co to zatracený Andromedona čekat. Jenom jsem nečekal, že budeme takhle blízko. Jak jsi nastoupil do toho letounu? To je vychcanej Milton. OK, myslím, že bychom se nejdřív měli zbavit jich. Ghost Dog začne. Pěkný. A znamená to, že pokud se nám tam podaří dostat granát, mohli bychom Andromedovi ubrat krytí a mohli bychom dorazit Mutona. Nejradši bych Pixela stáhnul sem, ale to bohužel není možnost. Může někdo do té věže? Protože tam by byl výškový bonus. Ender může, ale mohl by jenom na vršek toho žebříku, nemohl by přímo za nějaký krytí. Nechceme se krejt tady, protože tady jsou zásoby a Mutoni mají granáty. Tady by to asi nebylo úplně nejhorší, protože i kdyby se nás snažil flankovat tenhle Muton, tak furt bychom byli aspoň v tom polovičáku. Ender má ten granát, jo? Ender má ten granát a Ender má tu raketu, takže... Já popravdě myslím, že ho pošleme sem. Protože tady bude mít lepší pozici, než kdyby byl tady. A bude teda raketovat. A může oba, takže to je paráda. Zbavíme se jednoho velkého problému a začneme se tím starat o jeden mnohem větší problém. Důležitý je, že mu prostě ubíráme pomalinku to brnění. Ježiš, Bradford, já jsem se ani nevšiml, že tam je ta bedna, soráč, prosím tě. Mně se líbí, jak Bradford řeší jenom zásoby, jak řeší jenom civily, jak řeší tohle a tamto, ale neřeší, že já tady taky s ničím válčím. Bradford, tohle válka, válka, kamaráde. Pixel bude v polovičáku, ale co se ho dá dělat? Dva chainshoty? 40 za to nestojí ani náhodou. Ani náhodou. Tohle by nemusel být špatný. Protože 51 není úžasný, jelikož je v krytí. Ale kdybychom ho potlačili, tak bychom ho možná mohli přinutit, aby z toho krytí vypadnul. A zároveň bychom ho mohli chytit v killzóně. Zároveň bychom taky v té killzóně chytili toho Mutona, co je v tom letounu. Kdyby se pokoušel vystoupit. Hele, máme run and gun. Rex, pojď sem. Tam jsou jednak plný krytí. A jednak budeš mít taky... pokrytý další úhel. Paráda, vidíš oba! Hej, Rex? Rex, to není špatný.
Paráda, Rex! Takhle se mě to líbí. V takovýhle chvíle chci vidět ty zatracený kritikály, Rex. Tak, vyběhni skrytí, ty špíno. Vyběhni skrytí. Chytneme tě do krásné hlídečky. Myslím, že Maxim právě dostal tu hlídku. Proto máme tu krizi. No tak, no tak. Já chci vidět ten kritikál. OK, není to kritikál, ale je to moc hezký zásah. Dobrá práce, Pixele. Jsem rád, že plný krytí neselhalo. Jo, on se nepřesouval, on útočil. Ten killzone se totiž spouští i na útoky nepřátel, že jo? Takže Pixel se může přesunout sem a bude mít flančík. Ale nebude mít munici. To nevadí, máme aspoň granát, což znamená, že se zbavíme aspoň nějakého krytí. Jsem si jistý, že teďka už můžeme hrát agresivně, protože myslím, že tohle bude poslední nepřítel na mapě. Ale za stolik mu to neubralo. Nejhorší je, že víme, co se s ním stane po smrti, že jo? To je to. Jo, dobrý. Ono to bylo na chvilku zašedlý, ta ikonka tady dole. Tak jsem se lekl, proč Ghost Dog sakra nemůže pálit. Hele, jeden killzone a Maximus bude asi pálit. Rex, vidíš na něj? Ender na něj nevidí, Rex na něj vidí. Ale to je jenom 51. Kolikže měl Maximus? 51. Vítej v klubu. Tady odsaď bys ho měl vidět. Je to sice polovičák, ale co se dá dělat? Důležitý je... A já se doufám, že budeš mít víc jak 51. Bože. OK, Rex, začni. Hej, pěkný. Důležitý je, že ho máme v té killzóně. Jo, že ať udělá cokoliv, tak prostě si do něj střelíme. Je to docela škoda, když má jeden bodík. A zdraví, ale co se dá dělat? No štěstí, tady máme ten granát. Což znamená, že pokud se potom posune ta jeho oživená forma, tak i Maximus nebo Ghost Dog ji trefí do killzónu. Paráda. No, není to paráda, ale hele, aspoň se někam dostáváme. Jo, na ně nedostane volnej tah, jo? Nebo počkat, proč Rex dostal dva tahy a nikdo jiný nedostal tahy? Vždyť s Rex jsme pálili, ne? Nebo jsem už úplně blbej? Je možný, že už jsem úplně blbej prostě. Tady odsaď by si na něj měla vidět, ale hele. Či bysme ho pohlídkovali, víš? Nevidíš, to nevadí. Hlídka tak jako tak. Nikdy nevíš, kudy půjde. Tak, to je ten killzone od Ghost Doga. Škoda, že nemáme žádný další hlídky, ale velká škoda. No tak. Hej, pomůže. Netref se. Jak z ní teče ten sliz, to jsem si poprvé nevšiml. Oh, trefil ses. Ty hovado. Hele, od tebe jdu dál, jo, protože teďka... Ono to je jedovatý. Protože teďka z tebe teče sliz a minule z tebe netek sliz. Takže se bojím, že exploduješ tady pixelově do obliče. A to samý u Endra. To je normálně jako ale slimáci. Jak vždycky, když lezou po zemi, jak za sebou zanechávají tu slizovou stopu. Paráda. Myslím si, že dorazit ho nebude nejmenší problém. Dorazil bych ho tím mečem, ale fakticky se bojím, že exploduje. Ghost Dogu, čest je tvoje. Bum! Krásná pětička. Jo, dostal jsi ho! Hele, to by Maximus nakazil normálně. Jsi taky nervózní nějaký. A škoda toho zásahu, no, toho Andromedu na Pixela, protože to znamená, že bude teďka nemocnej, ale co se ho dá dělat? Tam je blbý to, že takhle už máme nemocných dost lidí, takže to není ideální.
paráda, ale paráda, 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 jsem na vás hrdej. Jsem na vás pyšnej. Takhle v noci to vypadá hodně dobře. Pixele, hele, ty jsi skoro na maximálním ranku, kamaráde. Salvo. Jo, takže když budeš jakožto první tah, nebo první akce v tvým tahu házet nebo spouštět granáty či rakety, znamená to, že tě to nebude stát, nebo že tě to bude stát jenom jednu akci. Což znamená, že by v tahu mohl vystřelit dva granáty, člověče. A nebo hail of bullets. Jo. Výstřel, který má 100% šanci, že zasáhne, ale používá spoustu munice. Kolik konkrétně? Jo, 3 munice, to znamená celý základní nerozšířený zásobník. A salvo? Jasně, hoděj se na těžký brnění, granátníci. Jako, je to 100% zásah. Hello v bulic. 100% v XCOMu je něco nedocenitelného, jako soráčale. Granáty jsou omezený munice, ne? Shredder. Endre, Shredder je úžasný. A paráda, lidi. Pixel, 27 zabití na 16 misích. Tyjo, hele, Rex, jenom 8 misí a 36 zabití. Ta jede teda. Takových dobrot. Ještě kdyby jsme měli nějaký intelík. Já vím, Bradforde, že nemáme lidi, neboj, postarám se o to co nejdřív. Hele, dámy a pánové, další úspěšná mise za náma. Takže já myslím, že se uslyšíme zase příště, což bude... Ježíš, což bude ve středu, že jo? Já už to mám maglajs normálně v těch dnech. Hele, doufám, že se vám epizodka líbila a mějte se do té doby zase krásně. Čau, čau.